Minule jsme si poslechli, co si Benjamin Kuras, publicista, novinář, dramatik, myslí o tom, co se děje dnes v Británii, co se děje vůbec celkově ve světě, ohledně médií, politiky i, řekněme, přistěhovalecké otázky. A další, neméně zajímavou část si můžete poslechnout právě teď. Ještě bych se vrátila k těm Labour Party, protože a to hlavně za jazzy času Jeremyho Corbyna. Tam bylo vlastně, jak jste vnímal tu neuvěřitelnou, jako až to byl vlastně už marxistická strana, která jazza byl už takový Lenin a Marx v jednom pomalu. No to pomalu. Už ani nebylo, to už ani nepředstíralo to, ten neomarxistický pseudoliberalismus, no. To už mluvilo otevřeně, to bylo jako kdyby se, já nevím, jestli si pamatujete Workers' Party, kterou vedla ještě Vanessa Redgrave a její brácha, to byli trockisti. A mně to připadá jako, že tohleto spektrum, to ultralevicové se přestěhovalo do liberistické strany, tam je dokonce frakce, která se jmenuje Momentum, a ti převzali třeba, já jsem v Haringey, kde vládnou liberisté, a právě tahleta frakce tam vládne. Výsledkem třeba je, když přijdete na radnici, tak tam není jediný Angličan, který by tam pracoval. Vem si zaměstnanci, úředníky, jediný. Teda jsou tam Britové, rodilí, Černoši třeba, ale Turci, Pakistánci, kteří třeba samozřejmě anglicky mluví, ale slyšíte tam nějaký akcent. Pak tam najednou máte lidi, kteří, spousta Turků nebo Pakistánců, kteří tam žijí, přijdou na radnici a očekávají, že se tam bude s nima blavit úředník v turečtině nebo v urdu. Což mě jako připadá už, jako by opravdu člověk v té Británii, nebyl v Británii, ale... Myslíte, že to je i vlastně vina, nebo řekněme, že to zavinila i ta Labour Party, protože ta byla vždycky otevřená cizincům, nebo přišlo mi... Ale to byla konzervativní strana taky, teď máte, když si vezmete dneska kabinet vládní, tak tam máte tři děti emigrantů. Mm-hmm. No, je tam Patel, že jo, to je Indka, ale narozená v Británii, vysoce vzdělaná, krásná ženská. Buddhistka, která teď vyčítají, že má spojení s tou buddhistickou sektorou. Buddhistka, ona je buddhistka, ne hinduistka. Pak tam máme toho nového ministra financí, to je Ind taky. Předtím tam byl Sajid David, to byl Pakistánec původem. No a máme tam Rába, který pochází z Česka, z Československa. Takže nemůžeme si stěžovat, že by ty imigranti byli jenom v té Labour Party. Akorát, že jsou... To emigranti myslející konzervativně, že? Čili po britštění, po angličtění, kteří v druhé generaci už jsou k nerozeznání od Britů, zatímco ta labouristická strana má spoustu imigrantů, kteří nechtějí být Britové, třeba teď jsem zrovna o ní četl Abbottová, to je poslankyně za Tottenham, nebo kde? Bývalá stínová ministryně, no ta, když se jí ptali, jestli se pokládá za Black British, jo, jako černou Britku, tam ona řekla, že ne, že se pokládá jenom za Black. Aha. To jsem jako identity. Na to odpověděla, jsem to tam viděl citováno. Ne, já vám věřím. Takže ta identita, člověk je, když chce být součástí té britské společnosti, tak je British na prvním místě a to všechno ostatní může být vedle toho. A nevím, proč by to mělo být naopak. Teď u těch britských muslimů je to mnohem silnější, oni se pokládají muslimové předem a Britové jako s tou podmínkou, že my tu Británii uděláme muslimskou, jak už některé jejich složky rádi říkají. Zavedeme tady šaria zákony, což znamená, že všichni ostatní budou podřadní. No ale já říkám, já proti tomu nic nemám. Když chce někdo mít šaria zákony, tak ať do země, kde šaria zákony platí, v Saudské Arábii, určitě ho rádi přivítají.
a svět by měl zůstat pestrý na různé kultury. Ještě tedy v souvislosti s tím jedna otázka, co mi jedna paní dala pro vás na Facebooku. Proč si, jak si vysvětlujete, že proč teď po Brexitu Anglie nezačala deportovat muslimy pryč? Já bych to možná asi omezila na ty muslimy, kteří nemají občanství, protože ty, kteří se tam narodili a mají občanství, tak asi o těch se nelze debatovat. Ale máte pocit, že teďko se nějak výrazně nezměnila ta politika? Nezměnila. Já naopak dokonce se dočítám, že taky i ta vláda konzervativní, kterou já pokládám za liberální, uvažuje o tom též, co vláda v Itálii, to znamená dát těm ilegálům trvalé povolení k pobytu, protože kam je má odvážet? U některých se ani neví, z které země pocházejí, protože přišli bez pasu nebo bez identity. Existují nějaké mezinárodní zákony, podle nichž nemůžete deportovat někoho do země, kde by mohl být ohrožen na životě. A to, když vám bude 2 roky někdo vyprávět, že je ohrožen na životě, a dokažte mu u soudu, že není ohrožen na životě, tak ho tam musíte nechat. Takže potom vám jdou do šedé ekonomiky, když je tam nemáte registrovaný jako rezidenty, což taky asi není moc velký přínos. Takže už je to technicky neproveditelné. No a já teda ještě navážu na už jednu z posledních otázek ohledně Nigela Farage a jeho Brexit party. Ta se vlastně teďko nedávno změnila na Reform party a chtějí v podstatě pokračovat a dělat změny ve sněmovně lordů a nějaké další věci víc, dělat referenda a v podstatě, co si vlastně myslíte o Nigelu Farageovi a o té jeho cestě s UKIP přes Brexit party a hlavně tam, jak se stala ta velká změna, jak oni potřebovali dostat ty brexitový voliče, tak se vlastně spojili i s levicí. Například se Nigel Farage se distancoval výrazně od Tommyho Robinsona. Já když jsem byla třeba na shromáždění před parlamentem, tak Tommy Robinson měl jedno pódium, Nigel Farage druhý a to publikum je chtělo slyšet oboje a přecházel. Já vím, že jsou to oba jiný příběhy. Tak vás nechám mluvit. Co si o tom vlastně myslíte, co se vlastně teď s tímhle stalo a co si myslíte, že se stane? Zkusme si toho Farage, že on začínal v konzervativní straně, pak když zjistil, že konzervativ je pro EU, tak založil UKIP. Tam dobře dosáhl toho Brexitu, díky jemu se to vlastně vůbec začalo o tom debatovat. Potom předal předsednictví strany někomu jinému, jehož jméno si teďka nevzpomínám, a ten se spřátelil s Tommy Robinsonem, který ho upozornil na to, že tedy s tím islámem je v Británii nějaký problém, specificky kolem těch pakistánských gangů, co znásilňovali mladé holky, a šlo to do tisíců a 20 let o tom média mlčila a policie s tím nic nedělala. Tak do tohleto téma. Tak Timesy ty to potom začaly tahat, ten redaktor z Timesu jeden potom, ten to nakonec vytáhl. Ano, ale jako 15-20 let se to zametalo a nikdo se tím v politice nechtěl zabývat. A díky tomu novému předsedovi se tím chtěla začít zabývat UKIP a jmenovala Tommy Robinson jako poradce pro právě tyto problémy. No. Nigel Farage prohlásil Tommy Robinsona za extremistu, který s ním nebude v jedné straně. Převzal tím narrativ těch levicových médií, které ho pořád Robinsona označují za bezmála nacistu a fašistu, což teda on není samozřejmě. On je bohužel nešťastný tím svým akcentem, který mu je špatně rozumět za prvé a za druhé je tam takový ten styl těch fotbalových fanoušků v něm trochu zůstal. No. Že to je škoda, protože kdyby člověk
pečlivě poslouchal, co říká, a odmyslel si ten jeho styl, tak by to bylo lepší. Já jsem ho teďka viděl, tam je další strana, jmenuje se to Britain First, kterou vede, já jsem se s nimi setkal, jsou docela fajn lidi, kterou vede ten Paul, jak se jmenuje, Paul, no nemůžu, já mám špatnou paměť na jména. A ten teďka vyhrál nějaký spor, on byl na letišti po něm chtěli, aby jim vydal heslo na svůj počítač, a on to odmítl, protože říkal, já vám nedám, policii nedám žádné kontakty, protože já tam mám několik tisíc lidí, kteří mě poslali třeba příspěvky a já nechci, aby někdo byl stíhán. Já vám to prostě neřeknu. A nechal se soudit za odmítnutí spolupráce s policií, za kterou dostal nějakou podmínku teďka, ale dokonce ho chtěli nasknout z rasismu, tak nakonec tou soudu prošlo jako naprostý nesmysl, že z rasismu nemůže být, na něm nebylo nic rasistického. To byl, on organizovával hodně právě kolem těch soudních procesů s těmi zneužíváním dívek. Tak chodil do těch muslimských čtvrtí a snažil se vysvětlovat, pořád jste u nás, tady jste v cizí zemi, jo? Chovejte se, buď se nám přizpůsobíte, nebo prostě, no a dostával hodně útoků na něho bylo ze strany těch agresivnějších muslimů. No tak ta strana není zakázaná, protože jí neprokázali nic. EDL, myslím, že rozpustili Tommy Robinsona, tu původní partu, a tím on jako se nezbavil i ze strany dokonce pravicově myslících novinářů, liberálů, jako je třeba Melanie Phillips, nevím, jestli znáte Melanie Phillips, ta je hodně taková klasická, tradiční, konzervativní, tak ta i jeho označila za takového jako, myslím, že ho dokonce označila za thug, což je takový jako gauner, ale to jsem jí vyčítal. Jinak já souhlasím téměř se vším, co ona tohle napíše, ale Farage, já nevím teďka, kam s tou, jak vlastně... Kam ho zařadit, že? Kam ho zařadit, ale on byl, já jsem ho pokládal za jednoho z každopádně nejvtipnějšího a jednoho z nejinteligentnějších britských politiků, kterému jsem jako Boris Johnson možná mu tak sahal po bradu, ale teď už možná ani ne po pás. Když ten Brexit byl nakonec vybojován a vláda byla sestavena, konzervativci vyhráli volby, tak já bych býval očekával, že tomu Faragovi prokáží nějakou úctu a buď ho pošlou do sněmovny lordů, nebo ho vemou do koaliční vlády, nebo něco. A oni ho prostě hodili přes palubu, což se mně zdálo hodně nefér. To bylo asi kvůli těm dohodám předtím, protože oni je odmítali s nima. No tak tam bylo několik prvků v těch dohodách, na které Farage upozorňoval, že jsou nebezpečné a že v podstatě ponechávají Británii jako přivázanou k Evropské unii na dlouho. Já jsem teď myslela, že když potom bylo před volbama, těsně před těma prosincovýma, takže vlastně oni přetáhli konzervativci nějaký brexitový typ na svoji stranu, že ano. V některých těch obvodech kandidovali, aby měli větší, prostě aby potřebovali tam dostat. No vypadalo to, ono tam bylo to nebezpečí, že kdyby ty dvě strany se nedohodly, totiž Farage chtěl po něm jenom, aby konzervativci a ta Brexit strana nebyly proti sobě ve stejném obvodu. Přesně tak. No, že by si ty obvody rozdělili, kdyby na to byl Valboris přistoupil, tak mohla být možná ještě silnější vláda koaliční těchto dvou stran. Ale to, že to Boris odmítl, de facto Farage vyšachoval úplně z toho politického spektra, protože tam to nebezpečí bylo, že by to mohla nakonec vyhrát Labour, kdyby se ty dvě strany nedohodly. Tak ti kandidáti Brexitové strany nakonec buď odstoupili někteří, a někteří přestoupili do konzervativní strany.
No, no. Že jo. No, tak nějak to bylo, tak to samozřejmě to výsledek lepší, než by byla laboristická strana. Bez pochyby, ale teďka v tom koronaviru se ukázalo, že to nezvládá. Ta smlouva o vystoupení z Evropy pořád ještě není vyjednaná, takže nevím. A co, nevím, jak do toho teďka chce Farář v tomto kontextu, co ještě chce s tou novou stranou dosáhnout? No, on chce, aby se do sněmovny lordů zrušilo, jak se tam volí, aby mohli lidi volit přímo, a že chce, aby ho tam lidi zvolili přímo. Jo, referendum. No, když si to byla, to existovala, referendum party existovala, vedl to Goldsmith, miliardář, to byl strýček Zaka Goldsmithe, který kandidoval na starostu. Což je taky byl, ale taky paskvil tehdy ta volba, protože kdyby celá levice volila Labour. Vlastně. Zatímco ta pravice byla roztříštěná, tam byla ta UKIP měla asi 4%, já jsem to schválně počítal, tam byl 9% rozdíl mezi Labour a mezi teda s Javidem a Goldsmithem. A Goldsmith mimochodem je velice inteligentní člověk a ekologist, ekolog. Na rozdíl od ekologistů politických, on je opravdu té ekologii rozumí. On kdysi redigoval časopis Resurgence, což bylo právě ekologický, ale tak jako duchovně osvícený časopis. A ten by byl jako dobrým starostou. Ale tam to vyšlo tak, že ta UKIP měla 4%, pak nějaká ještě další pravicová strana. Vyšlo to skoro přesně na těch 9%. Které mu chyběly na to, aby se dostal do londýnské radnice další konzervativec. Škoda, nevadí. A myslíte si, že pomůže trošku příští rok, že by mohl, protože teď vlastně, že byly zrušený volby starosty, posunutý o rok, ale možná je to dobře, protože nebyl žádný moc silný protikandidát konzervativní, takže vlastně by asi opravdu byl znovu zvolený s poměrně větším přesahem současný starosta Londýna. No, to je pravda, asi by, no, nebyl za konzervativní stranu, nebyl kandidát, já si nikoho nepamatuju, kdo by mě zůstal v paměti, pravda. No. Tak třeba se za ten rok někdo najde, no. Třeba Farář bude kandidovat za Londýn. No, ale ne, to je, já myslím, že Londýn už je nevyhratelný, tam je tak silná levicová, to spektrum. A ta Labour ještě není úplně na kraji, tam jsou ještě ty zelení a ještě tam je nějaká ještě levicovější strana. No, buď jsou tam ještě vyloženě jako komunisti. Komunisti, no a ti nemají. Ty zelení měli asi taky nějakých 12% nebo kolik měli v Londýně. Jsou silně jenom Brighton, přijde, v Londýně asi moc ne. No, ale tam je právě to, že ta levice celá většina se soustředí do té labouristické strany, zatímco ta pravice je roztříštěná a Farář se nebaví s Borisem a Boris se nebaví s tamtím a Farář se nebaví s Robinsonem. Tak jo, tak já už jenom poslední otázku, znamená docela dlouhý. Řekněte mi, co 31. ledna, jak jste to bral ten den? Slavil jste konec Británie v Unii, nebo jste spíš na to koukal s obavami, nebo potom všem, co se stalo, už nebylo neslavil, co slavit? Já jsem to vzal jako konečně to máme za sebou, ty nesmysly, které se vlekly 3 roky skoro, v kterých bylo vidět, že Británie nemá pořádné politiky, a že si je bude muset znovu asi vychovávat, kde na základě čeho je bude vychovávat, když už ty konzervativní hodnoty, které jsme ještě zažili za Čerové a naposled vlastně za ní, tak ty už se vytratily. Já mám obavy, že ten Brexit přišel pozdě a že ta politická korektnost tu Británii už převálcuje nějakým způsobem. S pomocí toho islámu a že Británie už nebude to, co byla, když jsme tam odcházeli. Když jsem tam každopádně odcházel já, vy už jste zažíval tu politickou korektnost. Já jsem tam žil. 68. jste odcházel. No, tak 68. Jaká byla tehdy, co vzpomínáme, něco pozitivního to bylo, nakonec? I když byli vládi laboristi tehdy, Wilson, tak to byla
to byla taková opravdu svobodná demokracie, kde se člověk cítí, já si pamatuju dodnes, já jsem tam odcházel začátkem října, jsem tam přijel a pamatuju si přesně to počasí. Jak bylo? No vlhko, ale ne zima, celou zimu jsem nepotřeboval si kupovat kabát, já jsem měl takovou tu prošívanou bundu, která mě stačila na celou zimu a ten říjen byl, ještě to prosvítalo občas, už byly hnědé červené listy a smělo se chodit po trávníku, co nebylo zakázáno, to se smělo, to byla taková symbolická věc, že tam buď tak máte, když se tam nesmí, tak tam máte cedulku, nechoďte po trávníku a když tam nic není, tak se chodí. A to, že se mohl třeba i kouřit v kině tehdy, jo? Což jako tak už bych dneska nepodporoval, ale tehdy to bylo tak jako takovým výrazem takové jako opravdu, že těch zákazů je tak minimálně v té Británii, že člověk skoro neví, není nevěděl, teďka najednou je tolik svobody, že neví, co si volí. Najednou byl postaven před volbu spousta věcí a chvilku to trvalo, než si člověk na to zvykl, že musí se naučit vybírat a volit podle nějakého kritéria, podle nějakých standardů. A když jsme byli v BBC tehdy v tom zahraničním vysílání, tak tam samozřejmě byla kontrola centrální britská, protože tam vysílali se 36 jazycích i imigranti z různých zemí, což znamenalo, že když třeba v Česku byli antikomunisti samozřejmě, ale v latinskoamerické sekci byli spíš zase komunisti, takže oni to museli určitým způsobem držet na úzdě, aby to nevybočilo do těch extrémů jednoho nebo druhého. Třeba portugalská sekce taky měla spoustu komunistů, si pamatuju. A dařilo se to bez té politické korektnosti? Jak to dělali? No, ta politická korektnost ještě neexistovala, ten nikdo nevěděl, co to je. A jak se to teda dělalo? No, dělalo se to, že tady vysíláte Británii, vy vysíláte slovo Británie. A ne Portugalska. Mm-hmm. No, vy se nepleťte do portugalské politiky, vy budete vysílat to, co si Británie myslí o portugalské politice. To byla ta tradice od války. Že? Tady, co si Británie myslí o okupaci toho a tamtoho, tak to pojede. Že? Takže ono to jelo ještě v tom starém zavedeném Hlas Británie. No? Volá Londýn. To bylo jako, muselo se vědět, že kdo tam sedí a vysílá v kterémkoliv jazyce, mluví za Anglii a ne za nějakou politickou frakci té země, do které vysílá. To bylo na rozdíl od svobodné Evropy třeba, která zase naopak dělala tu jako vyloženě antikomunistickou, teda taky samozřejmě fakta dodržovala, ale v komentářích si dovolila víc rypnout, než a taky naše komentáře psali Angličani, ne my, že my jsme si mohli dělat recenze divadel a recenze knížek a technický magazín a takovéhle věci, ale když šlo ty politické komentáře, tak to bylo psáno centrálně a ty se museli přeložit a ty byly stejné ve všech jazycích. Podle těch se taky, já jsem jedno anglického, to on byl technický manažer, ten studio manažer, nás tam dával na vzduch v tom a ten se naučil všech 36 jazyků. A učil se je tak, že za dva měsíce se naučil nový jazyk tím, že poslouchal zprávy v tom novém jazyce a měl je před sebou v angličtině, protože věděl, že budou tedy stejné jako jsou v té angličtině a podle toho se naučil ten další jazyk. Mm-hmm. To byl cvok, ale zvládnul to, nešel do penze, tak se naučil všechny jazyky. To je neuvěřitelné. No tak jo, tak to je takový hezký pozitivní konec. Tak, dobrý, no. Tak já vám děkuju za rozhovor. Já vám děkuju taky, no. Mějte se hezky, moji milí, tady Janina z Londýna, dneska ovšem z Prahy.